Lidi, já vás tady u dalšího videa. V dnešním videu jsem terce napsal, že mám 5 minut zpoždění a těch minut uběhl a jsem asi tak 800 metrů od ní. Pokud se vám video bude líbit, to tomu like, napište něco do komentáře a možná něco v tady denním vlogu uvidíte. Když ne, nechám si to a budu točit takové do tohohle týdne, kdyby se něco událo. Fotky se vám budu dávat taky. Už ten denní vlog trošku ustupuje, ale snad něco ještě vymyslíme. Těch pár dnů vydržíme a pak v létě budeme chodit častěji někam jinam. Tak já už musím končit, trochu kusem úterky. A dejte samozřejmě odběrat, nás to je hodně. Tak už ty záběry. Vy to můžete oslavit spolu? Taky pozvěj sem, ne to? Ty, ale to bych mohla, vy. Lidi, já jsem asi najímný, ale já... Já bych hrozně chtěla všechny se všema usměřovat. Pozor. Čím jsem starší, tím víc si uvědomuji, jak je rodina důležitá. Podívej se, mě bude v pondělí už 42. To je šílený. Kdyby Hanka měla dítě, tak... Ne. Ne. Ne, spadni. Spadni. Ne! Co teď mám dělat? Cože? Ale venčit ho nebudu, žádný. Ne. Už to drží jenom na jedný, teď ze spoda jsem to vzal. Jo! Ne, co mám teď asi dělat? Počkej. Tady jsou ještě tři, ale to už spadne. Počkej. Hele, Hakute, a jak to, že se v tom tak dobře vyznáš? Jo! Ne, mami! Mám. A mě to tady někdo úplně zničil. A kde? Když mi to zničil. Kolik máš? 3, 6, 9, 11, 2, 4, 6, 8, 10, 11. Tak ale mě to nesmí spadnout, musí to teď spadnout tobě. To jo, to teď už, no teď už to nejde, tam máš už jenom pár tři, ty máš tři a už jinde tři nemáš. To ti spadne. A já už vím, kde vezmu další. Jo! No, ale můžeš prosím. Já teď vezmu tady tu prostřední. No počkej. Ne, já ti to tam nemůžu nechat. To je spíš o to, co nejdřív. Snaží se snížit riziko na co největší. Jo, ale tentokrát měli smůlu. Ty si držíš tou rukou. Nedržím, já. Nevím. Co to držíš za zády? Jak to, že mám dvě ruce? Já si to jenom, já si to musel očoknout. Aha. Je něčí týka. Spadne. Ty jsi potvor. Já jsem si to tam takhle přidržoval, víš? Já jsem si to tam, abych si tam udělal místo. Tři dny jsem se doma vařila s lžičky a hned si šel prostě. Dobrý. Dej mi to. Tam máš tu novou hračku, přines mi. Přines tu novou hračku a kýsku. Přines. Přin... Ale ne, tamhle. Ne, ne, když na všech dodrží na jedno. To už nejde. No jo, jasně. Já jsem se to jenom dotkl. Takže si vyhrál, protože já mám 12, možná 12 jich mám. Už mi to spadlo, já. To musí být rezmíza, a to už nejde. Čekej. Počkej, jak jsi to přišel, prosím tě. To už nejde, remíza. Už to nejde.
No, každopádně, takhle to teď to vypadá tady, jo. Ten stůl byl minulý tam a postel byla otočená tam. Aký počkej, ty zlato. A ta postel byla otočená tam, toho zůstalo tady. Což znamená, že to je hodně přestavený, jo. Ale takhle se mi to líbí víc, je to hezký. Akorát vypadá tady to hnusně, tady to dneska musím celý sklidit. Mamka teď někam odjela. A tady to už jsem si dodělal, tady to už je taky dodělaný, tohle už je taky dodělaný, protřídit tady to, tamto si to hezky zeskládá, protože, no, to nevidíte, jo, hezky zeskládat, tamto spíš zeskládá, tady to protřídit a tady to musíme ještě uklidit. Je to tady moc, ale tohle jsme stihli za od 4 do asi do 11, ale neděli jsme toto, my jsme byli od 4, doma, do 11 doma. Nebo do 11 jsme byli zhůru. No, takhle to tady vypadá, jo. Třeba ty kabely, ten prodlužovák musíme odpojit, dát ho tamhle do té zásuvky, což znamená, že tady budeme natáčet a vlastně rovnou se to pojí, že to bílý máme tady. Takže to černý si jenom vždycky převezem doma kolečka, když budeme natáčet tabuly, převezem si to sem. A to. Tady máme teda další natáčení. Sem dáme další stativ a můžeme natáčet na tom, jo? Proto jsem to chtěl sem a to černý tam musí být, jo? Tamhle. Tohle. Až budu vědět, kdy budu mít oslavu, tak tohle všechno nás čeká na mý narození oslavy, což budu natáčet. Každopádně, včera jsem si koupil tohle. Ukáž, jaký sluší ti to. Počkej. Počkej, já vím, že by ti to slušelo. Tak ne, no. Takže, a už to padá. Takhle výhle obří brejle, já vám to na sebe ukážu. Je to trošku jako těsný na hlavu, no. Tak dá se to aspoň trošku vydržet. Ahoj! Já vím, už jsem ti slíbil, že půjdem. Tak půjdem. On totiž nebyl od rána, jo. Víte, a já 8:45 a teď jsem celou dobu psal holkám. Jinak holky! Všechno nejlepší k mezinárodnímu dní, že? Mezinárodnímu dní, že? Jo, dobrý. Každopádně, tady jsem si koupil i pouta, jo, takže kdyby mě někdo zlobil tady doma, tak ho poutám. Každopádně, tady mám schovanou nervku, tak tady pod tím mám schovanou nervku, že vždycky vytáhnu, co si dám do kapsy, jako ty policisti. Každopádně, mám jeden zámek a jeden klíček. A tady mám druhý klíček. No, takhle hezky jsem si to tady to. Protože tam je trošku tma, tak kdybych něco chtěl dát na nástěnku, tak si tady to rozsvítím. Ale ono, ta lampa taky hodně svítí. Tak jo, to je asi tak všechno. A my si pak ukážeme, jak si tady to protřídíme. My půjdeme teď ven a... Co jsem chtěl říct? Jo, pouta jsem si koupil a tamhle ty věci na párty jsem si koupil. Včera s Terkou a Skájo. Neždor. Neždor. Jo, a Alkýsko jsme něco koupili, viď? Pojď se podívat. Pojďte se podívat a ty pojď se mnou. Tady. Podívejte se. To jsem včera koupil, takovouhle obří hračku. Včera jsi s ní hrál, teď nevím, doufám. Budeš si s ní ještě dneska hrát? Jo, budeš. Budeš. Každopádně já mám jenom hodinku a čtvrt, protože v deset s mamkou jedeme do akváče, což nevím, jestli vás natočím, ale třeba vám natočím. A třeba jo. Ty jsi to přitáh, to se nepočítá. Oh, aký stop! Do prčic, aký ne. Ona se mu to tam zaháklo v drápě. My to řešíme. Podívejte, on mi ji nechce ukázat. Má to trošku nalomený ten head. Brbče jeden. Dobře ti tak. A nějak tě to nebolí. Podívejte, úplně tam zaryl nehet. On má spíš dráp. Na, prosím tě. Pojď, já se ještě napiju a jdem. No, Suze, jak ti půjde teď s tím chodit, s tím drápem? Máš ho trošku nalomený. A mě, že ti to nebolelo, viď? Mazej ty. Bys ještě chodil na procházku s tajtím. No, zvedáš jít, viď, tu packu. Máš štěstí, že to byl palec. Ty jsi fakt blbeček malej. Já se ale musím převlíknout, já jsem ještě v pyžamu. Každopádně Batman. Já se musím převlíknout, no tak to nic. Tak jo, když tak se ještě uvidíme venku, anebo u třídiny tohohle. Snad to všechno stíhneme.